zase pozitivní z tohoto výletu. Když byly nějaké problémy, tak jsme je vždycky vyřešili, třeba jako fakt jsou. Jako třeba Marka My jsme dneska zjistili, že existuje doslovný překlad pro to, co se ti stalo včera na té motorce, že si píchnu duši, to znamená fuck your soul. To bude ještě velká story. To jo, teda. Už jsem uhádal duši, vole. To si vysvětlil, že chceme duši, jo? No, nevysvětlil, vole, jak to asi, ty vole, znám místní silnice. To mám gigantu. Půjč? Možná vzhledem tomu, že tam rozsypali ty špendlíky, vole, tak tušili, že... Slyšíš to? Jo. Točíme? Točíme Milana, který kuchnul kola? Tak je to mrzutý, ale měl jsem defekt. Jo. Na zadní pneumatice. Jdeme to zaměřit, ono to takhle, když to stojí, nevypadá, jo? No to nevypadá, no, ale když si sednu, je to poměrně evidentní. Jak už to vypadá, no. Ale vzhledem tomu, že Kuba umí napůl větnamsky, tak domluvil novou pneumatiku. Já si taky myslím. Já si ale nemyslím. Můžu, ten nesouhlasit můžu, ne? To je tak jediný, co můžeš dělat. Protože měnit duši v tomhletom, to je jako akce tak na 2 dny tady v těchto podmínkách, vole. Ty vole, já myslím, že vole vyměnit duši tady zvládnu, ale... Musíš sundat za celý kolo a na tom kole máš, vole, řemen, že jo? Určitě. To nejde jinak. A paní teď se zasmála a ukazovala úplně jinam, jo? Co to znamená? Tady dostaneme co chybu. To je lepení nebo co? No to tá se ani. Chlapi jsou na poli. Chlapi jsou v hospodě. Nebo tak. Oni neumí to rozebrat. Oni to jako i normální mechanik dělá prostě 2 hodiny, že jo? Zadní kolo. Kam to ukazuje? Co třeba takový kompresor do půl? To by šlo? Ten kompresor má tam můžu tak? Tam za něm běž? Co? Kde jsem? Problematický trošku. Pán. Maňána, máš čas. Ten nás zachrání, tenhle člověk. Víš, jak jsme daleko, Bajvo? Kousek. Tak 10-15 minut max. Jakože, to na tom dojet, kdyby si jel rychlostí 10. Nestalo, no a on si to pak vymění. Hello. Defekt, problém. Teď problém. Počkej, musíme jít jinam, to nám nepomůže. Nevím, co to znamená. Asi, že máme do prdele. Tak já prostě pojedu pomaličku, no a zkusíme další možný výskyt. Prostě pojedeme a další se uvidíme, jakou opravdu, jako těch jsme cestou viděli 3 prdele. Pár jo, nějaký lidi tam byli, ale tak jako fakt je asi možno si nějak to dofouknout, no. Zalepit. Nemají. Ne, ale mají spoustu ananasů. To chcete si někdo dát? To nevím. Jo, no jo. To je pepř, tak to kup, ne? Já citronový. Naši jsme tady, sedeme na motorky, naši jsme pepř. Teď ale kolik, veď? Kolik? 10.000. No to, 10.000. dej 500 a ona ti něco vrátí. No, tak. Já už nemám malý, já mám jenom kilo nejmenší. Já mám nějaký drobáky. Zeptej se, kolik potřebuješ. Vyndej drobáky a dáme jí nabídnout. Mám nejmenší korunu, toto zase nebude jako. Korunu. Pep za korunu. Pojď rovnou. To nevypadá, že máš těch peněz hodně. Jasně. Takhle, tyž to. Poučáma. To se neví. Uống thuốc. Teď si vezmeme všechno. Já dům 7 pan. Hele, jak tě obere.
To je za 2, jo? OK. Kdo se tepe přeště? Tak to stojí 5 korun, jo? Tak to jde, ty vole. Tak jo, tak děkujeme. Grazie. A my teda co? Razíme další benzínu. Nejhorším to dojedu, no. To by nebylo pro mě. Furt rovně, dobře. Furt rovně. Neměli jsme včera nějakou větší motorku. Ne. No. Když se daří, tak se daří. No. Větnamský autoservis. To nevím. Motoservis. Já chci vidět, že máš prázdný to. Teď se budou divit, co se bude dít. My jsme čeká na oběd. Jdem se po obědě už, tak co s tím ten? Tak nic na to ti vidíš, že to je prázdný. Jo, a ty jsem zavlášil. Jo. Čau. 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 Simčo. We have a problem. Sao mà bơm được nữa, hay thôi. Ježiš. Pěkně. Dobře. Chlapec, už to je šaší. Si připrav šušně, Vildo. To bude drahý, ne? Hlavně, jestli to bude, to pomůže, že jo? Na ten dojezd snad jo, že jo? No ne, to jestli prdlá, tak ne, že jo? Ale jestli je tam ušlá. No, fakt, jak jsme tam jeli přes ty kameny, to mohlo někde uskočit po kamenu a ono se to odchytne a ujde to třeba, ne? Jo, jakože není ta pneumatika poškozená. No, já si myslím, že nejsme koukali, že to mohlo. Je tu trubka, že jo? Odkud to točíš, pojď sem, ty vole, to vůbec není vidět. Ty jsi amatér, ty vole. S tou kamerou musíš být udění. Já tady kvůli záběrům riskuju život, vole. Jo. Píchnu kolo, aby jsme něco Chápeš, měli. týpek to opravil všechno. Kolik mu dám? Byl nadšenej. 10. OK. Thank you, how much? Dej mu nějaký No peníze. dobrý, za chvilku jsme na té hlavní. No právě. Dej mu kousek Petře. Já myslím, že ono Dobrý, si za nic chvilku ani jsme na té nechce. hlavní a pak už je to... Ne, Thank you. Fakt jo? Takže ještě jako zadarmo. To by šlo. Kam čau. Takhle hodní. A dobrý, jo, je to. se pozná. No jasný. Protože nevíme, že jo. A tu helmu mi vrať, prosím tě. Uka. Jsi chtěl moc. Paráda. Jako nová. Jako nová. Takže ventilek. To je ventilek, no. No tak mu můžeme půjčit náš nějaký, ne? Co? Třeba ventilek jako, nebo co? Nebo myslíš, že, To je profík, ty vole. nebo myslíš, že to je pro jako u toho? Myslím, že ventilek je jenom jeden na motorce, tam na duše nemůže půjčovat, vole, no. A tak když nemáš jako v prdeli, když nemáš v prdeli jako pneumatiku, Hanuma, nevíš, co je to ventilek, ty vole? To všechno vylítlo ven. Nevíš, vej, tak dobrý, tak to nech prostě. Nemůžeš půjčit ventilek z pneumatiky do pneumatiky. Chci nějak vyřešit tady Dobrý, no. Kolik tady máme adres- mezní čas potom na odjezd? Je 13:22, vy tam teda do 2, když to půjde dobře, jak do 2 jste zpátky. No, Když to půjde dobře. 15 minut tam jsi říkal. počítej půl třetí. Je 22. No ale než oni to tam vyšaší, vole, vymrdají se a to Ale tak. autobus nám jede v 6, nám v půl 6 to vždycky tam být, takže třeba v 5 prostě vyrazit z toho. No. To dá dost času. tak Dobrý, tam jeď, to my tady počkáme. tak good luck. Počkáte tady bylo. Jo, nechci tady do vody. Kdyby náhodou, tak tady máme motorku pojízdnou, že když tak nám cinknete, že to tu máme třeba nechat.
Jo, řekni mu, že jako jestli to tu máme, Máte vodu? Já mu řeknu, že tady je číslo, já mu dám číslo na tohle týpka, co tady je. Ty mu vysvětlí, že tady je hnedka opravda, že máme číslo. A že když tak prostě vy byste přijeli na jedno místo, tam můžeme nechat. Pokud ne, pokud řekne, jo jasně, já si tam zavolám, on si sem zavolat, mluví se s tím, nechá se to tady. Pohoda, tak vy přijedete. Pokud ne, tak bychom sem pro vás nějak přijeli buď tím autobusem nebo něčem takovým. Ne, tak pro vás přijedeme, my 2 lidi prostě přijezu a 2 lidi odvezem, že? Nebo to vlastně, ty máš svůj a to bych úplně srál. To neměla úplně dobrý pocit, no. Đang quay ăn cho lên Facebook này. Anh này. Đang quay cũng tung lên Facebook. Đấy, cua bác. Právě, a jede sem někdo teda, nebo jak to teda je? To prostě vodí, Jo. jede sem. A právě on říkal, že něco že s mistrem přijedou sem. že Jindra s ním přijede. Pravděpodobně, no. Jo, dobrý. Tak to je dobře, to nemí anglicky. Jako víš, já se domluvím, když jde do toho, tak to nějak vyřeším, ty to vidíš, ale není to úplně ono, no. A když jsem dítě neumřela, tak jsem se vždycky vrátila. Vietnam is number one. Vietnam is number one. Vietnam is number one. Vietnam is number one.